Mostečtí fotbalisté postupují do vyšší fotbalové soutěže. Sezonu v divizi B ukončil A tým fotbalového klubu Baník Most Souš na prvním místě tabulky. O celkovém vítězství se rozhodlo díky dostatečnému bodovému náskoku už po předposledním kole v Lounech. Po vysoké výhře nad hráči ze Slaného 7-1 se nyní slavilo znovu i doma. Mostu se povedlo to, co jsme chtěli, byla to od začátku sezóny, byl to náš hlavní cíl a já jsem moc rád, že mostecký fotbal se zvedá z kvéta a podařilo se nám postup do České fotbalové ligy. Cesta za vítězstvím a postupem nebyla snadná. Druhé Neratovice Mostečany v tabulce dlouho těsně pronásledovali. No tak perfektní i úleva, že to bylo, přestože to byla dlouhá sezóna, z těch divizí nejdelší, většina klubů už to má za sebou, jsme čekali až do předposledního dne. Takže jsme moc rádi, že už si můžeme trošku oddechnout. Česká fotbalová liga je třetí nejvyšší fotbalovou soutěží u nás. Já si myslím, že na tu ČFL bude mít určitě. My chceme stabilizovat kádr a samozřejmě částečně posílit, ale samozřejmě za rozumný rozpočet a chceme, aby se bavilo hráče, fanoušky a Most měl zase úspěšný fotbal. Po takzvané dokopné se nyní hráči rozjíždějí na dovolené a kádr se znovu sejde ve středu 6. července.